Takže já teda přivítám Martina Michálka s prezentací Async defer type modul jak servírovat JavaScript na statických webech. Super, tak ahoj, díky, že jste si udělali čas a že s náma trávíte svůj svůj večer. A já tady vlastně chci povědět něco, co vidíte na téhle obrazovce. A to je, to je ta známá grafika o tom, jak vlastně různé způsoby vložení JavaScriptu do stránky ovlivňují způsob, způsob vlastně parsování stránky a následnou, následnou rychlost webu. To, o čem ta vlastně prezentace hlavně je, tak je o tom, jak se zamýšlet při vkládání JavaScriptu do stránky, tak aby mi to v pozitivním smyslu ovlivnilo rychlost webu. Tak já tady vlastně mám nějaký takový, jako takovou ukázkovou stránku a je to, řekněme, já teda, když dělám konzultace k rychlosti, tak to dělám hlavně u e-shopu. A řekněme, že to, co tady vidíte, tak je taková esence českého e-shopu. Neříkám, že všechny jsou takhle vybavené, ale řekněme dvě třetiny určitě. A tak vidíme tady, vidíte tady nějaký modernizer vlastně v hlavičce, knihovna pro detekci vlastně vlastností, polyfil například pro position sticky, jakýkoliv jiný polyfil, je tady strčený, pak je tady nějaká analytika, Google Analytics, pak je tady nějaká složitější analytika, to, co my vývojáři máme hrozně rádi, smart look a tady tyhle věci. A, a pak, pak vlastně, co je tady, co tady ještě je, tak je tady vlastně nějaký bootstrap. Jo? To, co vlastně původně, a já jsem to teďka v té ukázce tady pokazil, to, co původně vlastně v tom esenciálním e-shopu by bylo, tak by ještě bylo někde tady nahoře, tady tohle. Jo? Uh, by tady, uh, byl, bylo by tady jQuery, uh, viděl jsem na chatu Rickyho, tímto se mu omlouvám za použití ukázky z jQuery, ale je to esence většiny českých e-shopů. Uh, uh, pak tady, máme, uh, pak tady máme Bootstrap jako celou knihovnu a pak nějaké komponenty do těch, uh, do těch vlastně uh, knihoven. Jo? Tady jsou nějaké jQuery, jQuery komponenty. Tak to je vlastně věc, kdy, když se podíváte do zdrojáků, tak to vlastně vidíte všechno v hlavičce. Je to takhle jako naskládaný pěkně za sebou, často je to i takhle pěkně okomentovaný. Nevýhoda je, že nám to bohužel poměrně úspěšně zabije rychlost webu, hlavně rychlost prvního renderování stránky. A to je vlastně situace, a já tady mám ten složitý graf rozdělený vlastně do více fází, a to je situace vlastně, kdy ten skript vložíme do té hlavičky takhle. V tom prohlížeči to probíhá potom tak, že ten prohlížeč vlastně při parsování stránky, při parsování hotomolo, to musí přerušit, musí vlastně ten, ta modrá linka znamená stažení a ta červená linka znamená spouštění toho skriptu. On vlastně musí přerušit svoji práci. A ve chvíli, kdy je těch skriptů více za sebou, tak se nám to řadí do takové nekonečné fronty a samozřejmě oddaluje to uh, parsování dalšího HTML a oddaluje to tím pádem i samozřejmě uh, první uh, zobrazení stránky. Uh, a to je přesně ta situace, kterou tady vidíme uh, na, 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 tomhle, na, na téhle esenci toho, toho běžného e-shopu, s tím, že samozřejmě těch knihoven, těch jQuery pluginů tady u jednoho klienta jsme měli 120, jo, co si budeme povídat. Je to zjednodušený příklad. Takže, uh, pojďme, uh, pojďme se podívat, jak to můžeme vylepšit. Já tady nastěním ty možnosti a pak i ukážu, jak třeba tenhle příklad by bylo dobré vyřešit. Uh, jedna možnost je použít atribut defer. Atribut defer znamená takhle jako odložené spouštění. To znamená, že to stažení toho skriptu proběhne asi, jakoby asynchronně, nepředuší toto parsování toho HTML a to spuštění proběhne až po rozparsování HTML, což je fajn. Výhoda defer je navíc v tom, že ten, ty skripty garantují pořadí provedení. To znamená, že se řadí pěkně za sebou a pokud se třeba servidují knihovnu ty, typu jQuery a následné pluginy, tak, tak se tahle feature hodí. Defer. Pak máme další možnost a to je async. To je vlastně plně asynchronní stažení a vlastně asynchronní i spouštění. Async je dobrý v tom, že se spustí hned, jakmile se stáhne, což je dobrý, a nicméně tady nemůže ten samozřejmě garantovat pořadí provedení těch skriptů, takže... Je to použitelné například pro věci, které jsou vlastně izolované, do, do nějaké vlastně jsou, jsou vlastně do sebe zaizolované a nepotřebují žádnou vlastně externí závislost. Takže typicky tady tohle by samozřejmě měly používat externí komponenty knihovny třetích stran. Tak a já vlastně, když vezmu jenom tady tyhle dva první jednoduché příklady, tak pak samozřejmě je otázka ještě, jestli nepoužít. To, co já jsem vlastně původně v tom příkladu měl, a to je vlastně vložit, ten, vložit ty skripty přímo, přímo vlastně na konec body. Jo? Takhle. Já jsem úmyslně vzal jenom část těch skriptů, protože se k tomu ještě vrátím, a vzal jsem tu část, u které si myslím, že je to dobrý nápad. Pokud je to knihovna, která nějakým způsobem ovlivňuje design té stránky a ta stránka chvilku vydrží bez té knihovny, to znamená jenom s CSS pro nějaké první zobrazení, tak tohle je dobrý nápad. Já vám hnedka ukážu proč. Kromě toho, že my bychom měli znát rozdíly mezi různými způsoby parsování, bychom měli znát taky rozdíly mezi různými způsoby vkládání a parsování z pohledu z priorit. Já tady zvýrazním, zvýrazním async, priorita stahování řekněme střední, priorita spouštění druhá nejvyšší. Ale když vložím JavaScript pomocí defer do hlavičky, tak ta priorita stahování i spouštění je poměrně nízká. Kdežto, když vezmu skript a dám ho nakonec body, tak on se vlastně bude chovat jako by defer, ale zároveň u toho pro, pro ten prohlížeč, že je to vlastně blokující skript, to znamená, že by ho měl zpracovat s vysokou prioritou. To znamená, tady si všimněte rozdílu mezi, mezi vlastně rychlostí zpracování toho Defer v hlavičce a toho skriptu na konci bády. To znamená, pokud teda se jedná o uh, JavaScriptové knihovny, které uh, nějakým způsobem ovlivňují design té stránky, tak uh, za mě je obvykle, ne vždycky, ale obvykle dobré řešení je mít na konci před bády. To je věc, která je asi všeobecně známa. Tak, teďka se podívejme na větší zapeklitosti. Teď do toho vstoupily ECMAScript moduly, což je vlastně nová, relativně nová feature v JavaScriptu. JavaScriptáci tyhle věci používají už dávno, pomáhají jim s tím Webpack a další podobné nástroje, takže tady vlastně není nic moc co řešit, ale ECMAScript moduly jsou vlastně, jsou vlastně nativní součást JavaScriptu. Já jsem vlastně se k ECMAScript modulům dostal skrze nějaké texty právě o optimalizaci JavaScriptu a myslím si, že to stojí za toto to tady zakcentovat. ECMAScript modul je vlastně běžný modul, je to vlastně nějaká malá knihovna nebo vlastně jednoúčelový JavaScript, který má vlastně nějaké API kdy pomocí tady tohodle klíčového slova export my posíláme nějaké funkce ven, jakoby. To ven znamená do toho, do toho vlastně rodičovského skriptu, který nějakým způsobem stáhne, si stáhne ten, ten vlastně modul a nějakým způsobem s ním dál může pracovat to je vlastně bezva věc, je to teď vlastně nativně v JavaScriptu a my pomocí tady tohohle type module můžeme vlastně nativně tyhle věci dělat bez použití. Samozřejmě ten webpack se tady hodí i z jiných důvodů, ale ne, můžeme jako přímo do stránky vložit tenhle, tenhle, tenhle typ skriptu. Jak se to potom projevuje vlastně při tom, při tom servírování? Já tady vlastně ukážu, jak to vypadá vlastně při tom, při tom stahování. To stahování tady probíhá opět vlastně bez zastavení toho, toho vlastně parsování HTML. Tady vidíme, že je to rozdělené, jo, jako máme v Gitu ty, ty větve, tak tady se to větví, protože modul může obsahovat ještě další modul, takže ten prohlížeč si to má všechno jako postahovat. a, a Tady je zajímavé vidět, že vlastně on tady nepřerušil, nepřerušil to parsování toho dokumentu. Což znamená, že on ten vlastně script type modul se ve výchozím nastavení chová jako defer. Jo? Není to tohle, ale je to, je to vlastně ta, ta předchozí varianta, je to tady tohle. On se chová jako defer. To je vlastně jeho výchozí stav. Nemůže se chovat tak, že by zablokoval vlastně skládání domů nebo parsing do Můžu z něj udělat i asynchronní modul, jo, ale ten defer je výchozí stav. Takže to je vlastně jedna pěkná věc. Uh, druhá pěkná věc na modulech, o kterých tady já nechci mluvit úplně detailně, on Tomáš uh, slíbil, že tady o tom víc řeknu, ale já jsem chtěl do toho hodit jenom úvod. Pokud vás zajímá víc, podívejte se na ten článek. A, uh, co je ale z pohledu rychlostí zajímavé na, na vlastně modul, uh, vlastně. Uh, uh, způsobu vkládání je tady tohle, ten vlastně návrhový vzor modul no module, kdy my můžeme vlastně do type module vložit, vložit, vlastně vykompilovaný vlastně vykompilovaný JavaScript, který potřebujeme pro moderní prohlížeče, protože type module podporují moderní prohlížeče, začíná to nějakým asi třema posledníma verzema toho původního Edge, který teďka ještě pořád dominuje, to je takový ten Edge, který je ještě s tím jádrem od Microsoftu a, a ty vlastně starší prohlížeče znamená ty starší Edge, starší Safari a tedy můžou vlastně si dostat tady tenhle, tady tenhle jiný JavaScript. Jo, to má ohromnou výhodu v tom, že my můžeme tady do tohohle staršího skriptu, do tohohle fallbackového skriptu, dát ty věci, které vlastně my dneska potřebujeme dávat standardně, standardně do JavaScriptu pomocí třeba Babel a to, a to vlastně věci, které slouží k kompatibilitě s těmi staršími prohlížečemi. My můžeme mít vlastně moderní build a starý build a obojí vlastně řídit pomocí toho type module, no module. Jo, tak to je takový typ trošku, trošku mimo, ke kterému jsem se tady chtěl, chtěl dopracovat. Tak, a, a abych to nějak uzavřel, tak si můžeme ještě vrátit zpátky vlastně do toho kódu, který já tady mám i v nějaké upravené verzi. Tak já tady rovnou řeknu, jak je to vlastně a, řešit dobrý. A všimněte si, že původ, v té původní verzi já jsem měl CZSK někde tady úplně dole. Jo, tady, tady byly CSS a předtím byly všechny ty javascripty. Teď mám uh, analytiku tady nahoře uh, a CSS mám uh, za nimi a až po těch CSS mám ty další javascripty. Tady zase je věc, která uh, je poměrně málo známá. Pokud se o ní budete zajímat, tak doporučuji tady tenhle brutálně dlouhý článek od Harryho Robertse, kde je to někde uprostřed schované. A ono to vlastně říká, že ve chvíli, kdy máme asynchronní JavaScript vkládaný do stránky, a ve chvíli, kdy ho vložíme po CSS, a tak v tu chvíli se děje to, že ten prohlížeč nejdřív stáhne CSS a, a s tím JavaScriptem, s tím stažení toho JavaScriptu, on musí čekat na to CSS. -ko. Ve chvíli, ale když to otočíme, a když máme nejprve ten asynchronní JavaScript a pak teprve CSS, tak vlastně jsme schopni dosáhnout asynchronicity při stahování. Oni se vlastně stahují oba dva na jednou. Tohle všechno platí ale jen za podmínek, že ten JavaScript nijak nesahá do, do, do CSS. -ka. Že ten JavaScript není nijak závislý na CSS. -ku. A jaké to jsou JavaScripty? Úplně nejtypičtější JavaScript, který tohle dělá, je právě, je právě analytika. Jo? analytika, pokud chceme rychle spouštět analytiku, nijak to neomezí rychlost webu tady tohle. Jo? to je vlastně úplně v pohodě. Tak bychom měli opravdu dbát na doporučení, doporučení Google a to, je, a to je to, že bychom opravdu měli dávat ten skript přímo, přímo do head jako jeden z prvních tagů ještě předtím, než tam vložíme CSS. -ko. Tak to je vlastně takový typ, jak, jak, si urychlit měření, aniž bychom si uškodili rychlosti. No a to vlastně pořadí je teda tak, že pak následují ty CSS, které jsou vlastně pro ten prohlížeč důležité. Pak bychom měli si tam vložit skripty, které jsou zásadní proto, jak se ta stránka zobrazuje. To znamená, modernizer detekuje uh, nějaké vlastnosti. Předpokládám, že detekuje i css vlastnosti, takže ve chvíli, kdy tam vložím, uh, vložím, uh, vložím vlastnost, která ještě předtím potřebuje spuštěný uh, modernizer, tak bych ho měl pouštět samozřejmě uh, bez async, bez defer, měl by blokovat to zobrazení stránky. To samé pravděpodobně by mělo, měli dělat většina polyfilů. Uh, řekněme, že tady to hrozně moc záleží na to, je, na to, jaký je, to, polyfil. A samozřejmě tady v tomhle příkladu neberte to, že to tahám z cdn -ka. Tyhle skripty, které jsou fatální pro tu stránku, tak by bylo úplně nejlepší mít na vlastní doméně. A nebo pokud jsou malinké, tak je strčit rovnou do, rovnou do HTML. -a. Jo, tyhle optimalizace já tady otevírat vůbec nechci. Tak, no. A vlastně pak máme tady tohle krátké HTML v tomhle případě a tady vlastně ve výsledku na konci máme uh, tím uh, jakoby defer způsobem uh, vložený ten uh, vložené, to, vložené to jQuery a, a, a ty, a ty související komponenty. Tím vlastně jsme se zbavili toho zablokování té stránky toho, toho prvního zobrazení toho first content full paint a podobných metrik a díky tomu uh, ta stránka nebo to první zobrazení bude na tom líp. Tak a to je za mě úplně všechno. Takže děkuju za pozornost, předávám slovo do režie Martinovi. Václav Kionka se ptá, že asi kromě Google Analytics a podobných skriptů, který musí být v hlavičce, jestli by se nedalo všechny JavaScripty stáhnout, zabalit do jednoho, minifikovat a loadovat jenom jeden jako JavaScript soubor. Jo, jo, jasně, to je samozřejmě další varianta. Nicméně tady do hry vstupuje ještě daleko další faktory, jo. záleží, jaké ty Javascripty jsou. Pokud bych tohle bral za, tu, vlastně za ten jeden balíček, tak to znamená jQuery a spol, tak ano, dá se to tak řešit. Na druhou stranu, pokud bych měl zapnuté HTTP2, a já doufám, že máme, nebo většinou máme, tak v tu chvíli to zabalení do jednoho balíčku z pohledu těch requestů není zase taková výhoda. A co tady potom hraje roli, tak je samozřejmě možnost si ty jednotlivé soubory ukládat do cache v prohlížeči jednotlivě. To znamená invalidovat tu cache až ve chvíli, kdy, kdy vlastně aktualizují ty jednotlivé vlastně knihovny nebo ty jednotlivé javascriptové části a všechno ostatní těm lidem v té keši nechat, co nejdíl to jde. A pokud bych to měl všechno v jednom balíčku, tak bohužel musím při každé drobné změně invalidovat celý balíček a lidi si stáhnou vždycky všechno znova. Takže to, co, to, co, to, co říká, to, co říká Vašek, tak je, může, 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 být jedna z cest, jo, ale záleží to na dost faktorech, minimálně, minimálně na těch dvou, které jsem zmínil. A pak se tady objevila otázka, jestli nejsou skripty na konci souboru načítaný jeden po druhém, kdybych je načetl jako defer, načetli by se paralelně? Uh, ne, v obou dvou případech to stahování probíhá vlastně ve vedlejším vlákně a to provádění probíhá postupně. Jo, to znamená, prohlížeč je jedno, jak, jak vlastně v jakém pořadí to stáhne. Uh, nicméně to, uh, to, vlastně a může to stahovat vlastně najednou. když se podíváte potom do DevTools, do záložky, uh, do záložky uh, Network, tak tam, tak tam, uvidíte, že ty soubory jdou vlastně souběžně. Jo, nikdy se nestane, že by šly paralelně a, a teda jeden za druhé, jeden za druhým a to spouštění potom probíhá jeden za druhým. Uh, jak v případě toho defer tak v případě toho vložení uh, nakonec hotumelo, nakonec bády. Mm -hmm. uh, během teda tvé prezentace, tak od Harry Roperce, jestli to říkám správně to jméno, uh, tak režie ještě detešovaná, režie uh, na jiném tak. místě v Brně našla článek, takže se brzo objeví tak. i uh, v četu. objeví se tam i tvůj článek na vzoru dolů který tam Aha. zmiňoval a já si myslím, že další otázky tady nejsou, takže půjdeme Super. asi v programu dál. Super, tak jo, tak děkuji za pozornost, mějte se hezky, tyhle věci, které jsem tady říkal, tak se objeví někdy třeba příští týden na vzhůru dolů popsané, takže bude na to i odkaz někde potom, tak. Tak mějte se hezky a na zdraví nebo a na cokoliv a, a doufám, že se už brzo uvidíme naživo. Super, taky se těším, měj si krásně, ahoj.